od začátku května hostí Městské muzeum a galerie výstavu obrazů mezioborového sdružení Quaerimus z Brna. Jak bylo předem avizováno, došlo po měsíčním trvání výstavy k obměně vystavovaných děl a přizvání dalších autorů. Výstava z části zůstala, některá díla se přemístila a něco jsme obměnili. Pořád je základem tvorba členů sdružení Q z Brna, které je vlastně zde jakoby hostem v galerii v Hostopečích. A přibrali jsme hostů, myslím tak kolem 6-8 hostů. Zatímco původní výstava neměla vymezené téma, přizvaní autoři se museli popasovat s jasným zadáním. Motem červnového pokračování výstavy je totiž Michael Archanděl, ochránce Ukrajiny. To jsou ty události, nechtěli jsme na to reagovat ani nějak negativně, nebo ani nějakou aukcí, nebo nějakou takovou akci, která by se rychle rozhlásila, pak by zase rychle zanikla, ale to, že lidé tvořili v podstatě dva a půl měsíce doma soustředěně na to téma, tak myslím si, že vznikla nějaká pozitivní energie, takové sympozium na dálku, domácí sympozium, lidé byli doma a tvořili a vznikla krásná díla. Členové sdružení Quaerimus mají mezi sebou úzké přátelské vztahy a při tvorbě kladou důraz na prožitek. Proto jsou také jejich vernisáže doprovázeny hudebním doprovodem uskupení Marian, které svou hudbu tvoří přímo na místě na základě prožitku z obrazů. Hudba je natolik abstraktní médium, že vlastně chceme a většinou jako skladatelé i jako interpreti chceme, aby si ti posluchači dělali své představy a své obrazy a ne jim říct, dívejte se na to takhle a takhle. Přestože jsou členové hudebního uskupení vystudovaní muzikanti a skladatelé, kteří jsou zvyklí na připravené notové partitury, podobná improvizační hudební setkání berou jako příjemný odpočinek. Už se tak známe, že už jsme v podstatě jakoby jeden takový organismus fungující dohromady. Ono to ani jinak moc nejde a vlastně za těch 20 kolik si let už jsme opravdu toho nahráli po celém světě hodně. Jako celek působila slavnostní vernisáž velmi uvolněným dojmem a návštěvníci na sebe mohli nechat působit umění ve všech jeho formách. Překvapila mě ten způsob, jak každý to uchopil úplně jinak. A svým způsobem, ale i taková jako přátelská jakoby odezva na to, že ty věci jsou pěkné, mají svoji hloubku, mají svoji výpověď a těžko bych vyzvedl jednoho, líbí se mě třeba tady od pana Garguláka ta socha, která jakoby dominuje tomu prostoru, je tady několik velkoformátových věcí a potom zase překvapí, je třeba nějaká věc, která je malého formátu, ale má v sobě, těžko říct, no, má v sobě všechno, co tak nějak by člověk očekával, pak to přijme s radostí. No. Výstava sdružení Quaerimus potrvá v Městské galerii do 16. června. Je to prostor opravdu pěkný, je spíš komorní, než není taková ta velká hala, kde se vystavuje obrovská plátna. Toto je prostor, který je útulný, jako člověka přijme a máte zde příležitost se u těch věcí zastavit a jako s nimi chvilku něco prožít, jako nějaký rozhovor s těmi díly. Takže proto zvu, přijďte.